Hezky vítejte u listování, dneska omalovánkou Color My Sketchbook od Beneta Kleina. Omalovánka má 25 obrázků, tady na konci najdete bílej papír a kdybyste se divili, proč takhle na konci bývá bílej čistý papír, tak je to proto, že vy si na něm můžete vyzkoušet, jak ten papír chytá a reaguje na různé pastelky, protože každý papír přijímá jinakší množství pigmentu, jinak reaguje na dané pastelky. Takže než se rozhodnete pro to, který pastelky zvolíte na vybarvování, tak si to vlastně na té prázdné stránce můžete všechno vyzkoušet. Tak, jak jsem říkala, omalovánka má 25 obrázků, je taková ve vintage stylu, ve stylu fantasy. Jsou tady zvířata, různé víly, elfky. Je jednostranná. Papír má teda spíš slabší, ale tím, že je jednostranná, tak rozhodně to ničemu nevadí. Můžete v pohodě použít i akvarel. Co se mi třeba moc líbí, je vlastně, že z té druhé strany, než je obrázek, tak je takový drobný detail a je tady logo omalovánky, což je takový milý. Tak. Momentálně už vyšel druhý díl omalovánek a co jsem měla možnost nahlídnout, tak taky hodně zdařilej. Takže kdo má tenhle ten styl malování rád, tak určitě doporučuji. Omalovánky jsou grayscale, to znamená, že jsou předstínovaný. Šedýho podkladu se bát nemusíte, barvy ho krásně překryjou a vy pak vypadáte opravdu jako profesionální stínař. Tak, už jsme skoro na konci, tady pávík. Koupíte na krajině omalovánek, hodím vám dolů odkaz a za mě můžu jedině doporučit. Tak jo, mějte se hezky a příště zase. Ahoj.